V minulém díle jste viděli, jak Aneta dala černého kroka do ohrady. Musím ho najít.
tak toto byl další konec Černého kroka. Pokračování příště. Myslíte, jestli Aneta spadne z Černého kroku, nebo ne? Jestli s ním Černý krok zůstane, nebo nezůstane? Jestli bude chtít na olympiádu, nebo ne? To se všechno dozvíte v příštím díle. Zatím ahoj.